Ahoj, já vás vítám u nového videa. Tohle to bude teda vlog. Já jsem se rozhodla, že udělám nějaký takový shrnující vlog o tom, co děláme během, já nechci říkat karantény, ale prostě co děláme, když jsme doma. A protože toho máme docela dost v plánu, tak bych vás chtěla vzít sebou, třeba vás něčím inspirovala, ukázala vám, co děláme nebo neděláme a uvidíme, co z toho vůbec vzejde, protože já vyloženě ty vlogy nemám zažité a víte, jak to u mě vypadá, jdu vidět jednou na začátek a potom tam nejsem vůbec. Tak uvidíme, co z toho prostě vyleze. Teď jsem vám vlastně dotáčela video, které se týkalo etické módy v uvozovkách. Prostě nákup oblečení, které jsem se snažila nakupovat nějak s takovým tím vědomím, že bych to chtěla mít více etické. Takže na to se můžete vlastně těšit. Vy už toho asi viděli, protože ho publikuju dřív než tenhle vlog. No a co nás dneska čeká? My chceme jít teda na výlet. Zároveň, protože byl den země, tak budeme sbírat odpadky, máme na to chňapač na odpadky a budeme tvořit z recyklovaných věcí, takže to vám taky ukážeme. Tak se mějte moc hezky zatím a já se vám za chvíli zase ohlásím u nějakého toho sestřihu nebo u nějakého toho okénka. Tak tohle je to oblečení, o kterém jsem natáčela video. Pokud jste ho neviděli, tak se na ně určitě podívejte. A zároveň jsem vám chtěla ukázat tady tu knížku, která se jmenuje Říkejte mi Gréta. A na tu jsem psala zrovna recenzi, psanou recenzi pro ČBDB. Ta knížka je úplně úžasná, pokud jste učitelé, anebo se chcete zajímat o tu tématiku ekologie a vůbec klimatických změn, anebo cokoliv, co se k tomu váže, tak já tady tu knížku můžu jenom doporučit. Jsem s ní strašně nadšená, přečetla jsem ji za jeden večer. Ona není nějak tlustá, ale je v ní úplně všechno, co potřebujete vědět. Takže říkejte mi Gréta. Tak a teď tu máme první recyklační tvoření. Co budeme dělat, Johý? No my vlastně si uděláme z PET láhve, nebo když chcete mít víc těch věcí, které si tady vyrobíme, tak z PET láhví si uděláme takovou zahrádku vysací. A je to z které vlastně knížky? A máme... to je časopis. Můj sešit, pozorování a aktivit příroda ve městě. A vydal to Svojtka, že jo? Máš tam prst na tom, jo. Vydal Svojtka. To nakladatelství Svojtka. A tam jsme našli vlastně tady ten návod, který vám umožní udělat si závěsný květináček z PET lahve právě. A my jsme se rozhodli, že to zkusíme, když už jsme doma. Zároveň to využijeme jako úkol pro splnění úkolu pro paní učitelku. Tak, a bude to teda takhle. Teda ty dvě možnosti jsou tady ta jedna a tady ta jedna. To se mi nelíbí, to druhé. Já bych chtěla toto. Tak a co tam budeme sázet? My jsme měli předtím zelený bazar v knihovně a z toho mám ještě nezasazený tady tu poslední sazeničku zelence, tak tam zkusíme dát zelenec. Tak, my jdeme na to, ukážeme vám teda asi výsledek, že? Už plníme, už jsme to proděravili. Takhle udělali jsme tam ty závěsy a tam dáváme co? Hlínu. Tada! A takhle na konzoli máme pověšenou naši první závěsnou květinu. Juhu! Juhu! Doufám, že se jí u nás bude dobře dařit. A teď jdeme na další věc. Pozor! Jo. A jako druhou věc, kterou budeme zase dělat, to budeme recyklovat. Tady to, tomu my říkáme naše domácí semínkovna. Já jsem dostala někde k Vánocům právě takovýhle boxy. Dřevěný. Je, krytka, budu podívat. No a já si do ní dávám všechny semínka, protože mám ráda, když se věci využívají. Takže si vyndám tohle, což je bazalka, a potom tohle, což je řeřicha. A do čeho to zasadíme, to budete teda, to byste neřekli, co jsem zase vymyslela. U dědy na zahradě, on tam má takovej strašný bordel vzadu, ještě po bývalých majitelích, tak jsme našli tohle, což je v podstatě miska na krmení slepic. A samozřejmě děda nemá ani jednu slepici. Maximálně ta, která by se mu tam zaběhla. No a my jsme se rozhodli, že si z toho uděláme květníček a zasadíme si tam právě do jednoho toho oddílu řeřichu a do druhého bazalku. A uvidíme. No. Ne,
Tady vám ukážu ještě zákulisí focení. Dělám vlastně soutěž, ale asi ve chvíli, kdy budu vydávat tohleto video, ten vlog, tak už bude soutěž ukončená. Ale i tak vám strašně moc doporučuji tady tu krásnou kuchařku, která je úžasná a která mě přivedla k mnohým myšlenkám. A tady, to tam ještě trochu naaranžuju, jsou moje fazolky ještě z loňského roku, které mi zbyly a já si je vlastně po tom, co dofotím, tak si jedu namočit, ne všechny samozřejmě, a budeme dělat fazolové burgery. A abyste viděli, že jako jak to vypadá, když fotíte, tak tamhle máte rozprašovač na kytky a tamhle mám domácí perník, který jsme včera pekli a je špaldovo pšeničný a je vynikající. A je z domácí marmeládu. Jo. Tak. Jako jsme se rozhodli vyrazit na výlet a jedeme jenom v našem složení já a tamhle dvě slečny. Ahoj. Plus třetí slečna teda vzadu úplně. A jedeme teda do krásného dvora, což je tady kousek odsud, takže vás tam ukážeme, jak je to tam krásný. Je to v podstatě anglický park. Takže omlouvám se v autě, takže jako si můžu dovolit rebelovat. Takže uvidíte něco z naší procházky. Super. Už jsme v krásňáku, tady jsme. Tady jdeme sbírat odpadky, aby tady byly hezky čisto. Ano, takže my jsme si sebou vzali chňapač odpadu a papírovou tašku z KFC. Budeme chňapat. Pětuška je teda nabalená, pumpa, nevím proč. Borůvka je šťastná, protože tady je obrovský park, ve kterém se může běhat. A potom, úplně na začátku, je tady ta krása, což je zámek, státní zámek, krásný dvůr. A jestli vám připadá povědomí, tak je to proto, že se tu natáčel jeden známý český film. Zkusím takhle udělat, jestli ho poznáte. Ano, chvilka napětí a byli to básníci. A my jdeme do parku, protože teď je to samozřejmě zavřeno. Takže tady ten obrovský krásný park, asi je tady spousta zastavení, je to tu moc hezký. To máme moc, moc rádi. Můžeš něco říct? No, jestli se sem chcete podívat, no tak klidně. Je to tu moc hezký a dokonce tady mají i čínský pavilon a takovýhle ty věcičky. To je pravda. A je tady rozhledna veliká. Jo, veliká. No tak my jdeme. Máte v praxi, jak to vypadá, když se zvírá něco lapačem odpadu. No dobrý, tady ho hoď, semka. Do tašky KFC. To je reklama na KFC tašky. Tak a tady ten chňapač, ukaž chňapač. Jsme si vyrobili sami, Johanko, prosím tě, abych chtěla, aby byl vidět. A ten je z ramínka. Z ramínka a z tyčky. Tak, tyčky jdeme dál. Náš lovec pampalíny. Co děláš, Bětý? Cože? Hledám odpadek. Hledáš odpadek? V pamprdlínách. Já už vidím odpadek, víme! To je bobinka. To já bych chtěla jít sem, protože je ten obelisk. Je daleko docela. Tak takhle jsou vlastně značený všechny ty zastávky. Pánův ten. Ne pánův, panův. A takhle je vlastně mapa. Tady byl ten zámek jednička. Kde je jednička? Vidíte jedničku? Tady, aha. Jedna. A panův tempel je dvojka, takže jsme došli tady sem. A půjdeme ještě na ten Gloriet a pak se budeme cestou vracet zpátky kolem čínského pavilonu. Já bych chtěla sem na čtyřku, když to není až to dvě. Je, ptičky. Zámečky. Borůvko, pojď. Takže nejsem na videu. A tam je Johanka. Jsme v květinách. Aniž bychom do nich dupli, tak jsme v květinách. Ne, šahaj tam. Já chci jít na Obelix. Na Obelisk, ne na Obelix. Borůvko, pojď. Jdu na lavičku. A my si tady na lavičce dáme svačinku. Jablko a banán, ano. Tak, takhle my si tu krásně piknikujeme. Výhled přímo božský, řekla bych. A tam jsme řekli, že budeme bydlet. Jakovej starý, osamělej baráček. A tady je náš lovec. Čau. Kde je sváča? Čau, Juni. Co sváča? Čus. Zhůru do kopce. A tohle by měl být ten Gloriet. A tady se snad prý dělali koncerty pod čirým nebem, teda ty, co dělali orchestr, tak byly hezky krytý tady v tom baráčku hezky.
Borůvka se tam šene a šine, asi tam chce být první. Kterou bychom měli takovou poličku a tam bychom měli knihy. Johanka plánuje, jak budeme bydlet v pavilonku nějakým. A ačkoliv jsem říkala, že k tomu obelisku nedojdeme, tak jsem hodná maminka, jako vždy, se nechám ukecat. Ne, ukecala ses, ale zabloudili jsme. Ne, já jsem určitě věděla, že jdeme tudy. A jsme i u toho obelisku. Znamenat, jako vidíte, že tady chci být za hodnou matku a ona mě zase bonzne. Ale prostě jsme u obelisku, ano. A máme chvíli klid od dětí. Jup, jup. Pak se vlastně už vrátíme, dáme tou krásnou alejí. To už vám asi točit nebudu. Teď jsme šli do takového docela krpálku. Takže se tady s váma rozloučím s krásným dvorem. Určitě vám to tady moc doporučujeme. Jezdíme sem strašně rádi. Já to tady miluju v každoročním období. V každém ročním období. Borůvka taky. Vymáchala se tu už nespočetně v bordelech. Tak, tady je jenom ta. Ano, hned vám ukážu mé děti. Tady půjdeme potom zpátky tu krásnou dlouhou alejí a ukážu vám teda ty smráďata. Nazdar. Jsme se vylezli jako Anna. Jako já. Já tak čau. Tak z výletu jsme se vrátili úplně zdrávy, ačkoliv mě to docela zmohlo, protože přece jenom jako 6 km není sice tolik, ale když se na každém rohu musíte zastavit a sebrat nějaký odpad a pozorovat broučky a všechno, tak ono je to takové docela jak ubíjející a potom ještě řídit zase. Ještě k tomu mít obě dvě treperendy na jednom krku. A tak jsme si teda zašli doma na zmrzlinu, protože před barákem máme takovou budku a tam se prodává jenom točená zmrzlina a je teda výborná. No a holčičky se teď dívají na stvoření světa. To je taková ta stará pohádka kreslená, na kterou jsem se dívala ještě já. A já jsem si řekla, že toho využiju a půjdu si číst do ložnice. Jsem se zdekovala. A pokračuju tady v té knížce, já ji mám také slečenou, ale jinak v originále, nevím, jestli to asi to uvidíte, možná jakoby obráceně, nebo možná ne, nevím. Ale je to Melmot od Sary Perryové. Sara Perryová napsala Nestvůru z Essexu, tam měla taky takovou nádhernou obálku. Je to z nakladatelství Argo. A já to čtu druhý den a jsem vlastně takhle někde na straně 100, má to asi 270 stránek a musím říct, že mě to teda moc nebaví. Takže s tím docela bojuju, ale snažím se, mám ji na recenzi, takže ji přečíst stejně musím. Pak jsem nakonec zjistila, že si stejně jako půl hodinu brouzdám po Instagramu. A ještě k tomu mě nenapadlo nic lepšího, než si vzít takovýhleho kamaráda sebou na čtení, takže si ho teď otevřu. Otevřu si znova Melmot a uvidíme. Potom jsem ještě vlastně přemýšlela, co budeme dělat večer, protože už natáčet nebudu, než však takhle ukončím, uvidíme se až zítra. A vzhledem k tomu, že máme rozbitý počítač, předtím jsme měli rozbité auto, to už se nám včera opravilo, tak dneska máme rozbitý počítač, takže to nemáme. Tak to hrozí, že Honza nebude zdekovaný na nějaké své hře a asi se bude chtít dívat na televizi, ale ono tam vůbec nic nedávají. Takže přemýšlíme, jaký film si pustíme, aniž bychom ho museli jako stahovat, tak nějaký z domácích zásob. A já se snažím jako nenápadně tam protlačit Želary, protože já Želary miluju, to je můj oblíbený film. Tak uvidíme, on schválně zítra řeknu, jestli se nechal. A nebo třeba má tam rozečtené 4 knížky, takže by si třeba mohl taky číst, že jo. To nevím, on je má rozečtené už hodně dlouho. Tak uvidíme, takže já si jdu dát Frisko, jdu se teda znovu pustit do Melmot a uvidíme se zítra. Zítra snad nemáme skoro žádný plán, tak prostě necháme to vyplynout. Zatím se mějte a zítra ahoj. Teď musím říct úplně ten největší update, který se stal včera, jak jsem říkala, že budeme asi koukat na film a že přemluvím Honzu na ty Želary a že kdo ví co všechno, tak se to diametrálně úplně otočilo o 360 stupňů, nevím o kolik, protože se stalo to, že vláda vyhlásila, že od pondělka by se měly otevřít knihovny, což byl pro všechny docela dost velký šok. Samozřejmě jsme nevěděli, co nás čeká, takže se mezi náma, holkama, knihovnicema, spustila obrovská debata a velká vlna emocí. Teď jsme nevěděli skutečně, co bude, protože hodně knihoven, nejenom my, začali dělat třeba revizi knih, nebo předělávají podlahy, nebo malujou, nebo něco takového. My jsme začali vyndávat všechny knížky, na mě, ne holky, no já jsem na home office, že jo. Ale prostě začala se dělat revize, vyndávaly se knížky, přebalujou se, vypadá to tam jak po výbuchu bomby. A teď nám řekli, že bychom měli v pondělí otevřít.
Takže nikdo z nás neměl náladu na to si číst nebo koukat na televizi, takže jsme skutečně jako do večera, do noci v podstatě si stále psali a přemýšleli a hledali jsme na internetu, co se bude dít. Takže tím, jak jsem říkala, že budeme koukat na film, tak jsme samozřejmě nekoukali, celou dobu jsme nedávali. A ještě k tomu, jak jsem říkala, že nevím, co budeme dělat v pátek, že nemáme nějaký plán, tak to bylo jednoduché, vyřešené. A na 9:00, vlastně na 8:30, už jsme přišli do knihovny i s holkama. Samozřejmě v ochranných prostředcích a tak. A museli jsme udělat zasedání generálního štábu knihovny. Takže holčičky si vzali svoje nějaké věci a chvilku tam vydrželi, chvilku 2 hodiny, fakt vydrželi. Domluvili jsme se, jaký bude ten postup další. No a celou dobu jsme se teda radili a radili a radili. Přišli jsme na to teda, jak to uděláme, aby to vůbec šlo. Protože úplně jako nesouhlasíme s tím, co vláda udělala. Samozřejmě, když už jsme tam byli, tak Johanka si vybrala audioknížky nějaké, protože teď už bude možné si půjčovat přes výdejní okénko. A pozor! Ano. Ukažeš, musíte ostatní, nebo je vám přinést? Tam přinést určitě. Určitě. Takže Johanka vám když tak ukáže, co si půjčila za knížky. Pozor! Počkej. No, tady se někde furt motá. Tady vidíte Johančin bordel. Tak si tam sedni rovnou, kočko. Jo, tady. Tak si sedni do bordelu. Mám teda ještě 2, ale ty jsou u sestřičky, jsem jí půjčila. Tak co to bylo všechno? Takže, tady mám Berta a UFO. Audioknížku? To je audioknížka. Ať žije Žerik, tak je audioknížka. Klasický Hurwitz. Potom jsem si půjčila knížku Tajemný zachránci, Bouřkový drak. A moje další knížka je Emma a její kouzelná zoo. Žárlivý levhart. Bětí, přines ještě ty svoje knížky. Tady máme Bětušku, která vzorně přinesla vitamínky. Takže dál tady mám Báječná Florentína, Tajemství statku štístko. Bětí, počkej, já jsem si vybrala já. Ano, tady ty si vybrala Bětuška, ale Johanka už je ukázala. Tak ty... A potom tady mám tady až Šťastnost. A ta se nám strašně líbí, hlavně kvůli tomu, že ji ilustroval kdo? Naše oblíbená ilustratorka Ivona Knechtlová. Ano. Nevím, jestli to říkám dobře. Říkáš to dobře. Běti, vím, tady ještě ty tvoje knižky. Johanko? A ten byl já, Johan. A teď Bětýnek si půjčil ještě 2 knížky, protože se nám povedlo během karantény, že se Bětuška naučila sama číst, ačkoliv... Ježišmarja. Tak ano, bezedný baťoch. Bětuška si půjčila Psí trampoty, protože to má velká písmenka. Je to první čtení. Je to první čtení. A potom si půjčila Brumlovy veselé příhody. A to má taky velké. A Bertu a UFO, kterého jste už viděli, a toho Žerika, kterého jste taky viděli. Já vám tady ještě ukážu, jak teda nabobtnali ty fazole ze včerejška. Já jsem říkala, že budu dělat burgery, ale pak mi nedošlo, že když dělám kváskový housky, tak to prostě nestihnu do večera udělat, když si rozdělám teď kvásek. Takže z těchto fazolí teda nebudou zatím fazolové burgery, ale příště se do nich zase vrhnu. Já udělám to, že k večeři z nich udělám fazole po kovbojsku, což máme strašně rádi, to je úplně žraso, to vám ukážu. A potom tady, protože jsem měla strašnou a neodolatelnou chuť už na bezový syrup, já prostě miluju bez. A samozřejmě bez ještě nekvete, ale už jako naslezuje, tak jsem měla doma sušený bez z loňska a ono to jde i z něj a jsou fakt výborný ty syrupy. Takže tak. Takže dneska teda budou fazole k večeři.
mám slíbila, že vám ukážu ty fazole kovbojský, tak to jsou oni. To tak jako vypadá jako kejda, ale oni všechny fazole vypadá jako kejda. Patří tam normálně na olej osmahnout cibulku, pak na to dáte tu fazol, zalejete to kečupem, dáte tam trošku vody, aby se to nadředilo, česnek a můžete tam dát i klobásu pálivou, ale já kudy holkám tam klobásku nedám, když tak si můžeme dohryznout. Tak, teď to jenom trošku necháte probublat a pak už se to může s kváskovým chlebem třeba dát větši. Ňám. Dobrý den, paní. Co byste nám chtěla říct? Chtěla byste nám říct něco pro náš měsíčník? Teda pro náš vlog? Ano? Jste spokojená tady u nás? Ano? Děláte dobyho? Jo? Paní? Halo, paní? Paní? Halo, paní? Paní mě neposluch. Paní se nerada natáčí. Ani se nerada fotí, ona se takhle krčí vždycky. Čau, paní. Tak já se s váma takhle rozloučím ke druhému dni, co natáčím vlog. Jsem teda v posteli. Ne, že by bylo tak pozdě, ono je 8 hodin, ale v televizi začaly dávat nějaký pořad, který mě vůbec nezajímá. Tak jsem se rozhodla, že ho strávím ten večer, ne ten pořad, spíš s knížkou. Už jsem se dostala do poloviny, stále mě to nebaví, ale to se nějak dá doklepat. A koukám, že Honza, kromě toho, že tady má 4 rozečtené knížky, tak si zase rozečet další. Takže teď čte, prosím vás, zase nějakou německou okupaci českých zemí od Mladé fronty, což je knížka, kterou jsem mu darovala já, takže tomu chválím. Dostali ode mě k svátku, ale já tak nemám ráda, když má rozečtlo tolik knížek. To je ale jeho úplná věc. Teď jenom, že bych udělala shrnutí, co jsme všechno dneska stihli. Byli jsme ráno v práci na generální poradě, koupili jsme si dortíky v rámci diety koronavirové. Takže jsme podpořili vlastně místní podnik. Byli jsme na procházce, udělali jsme ty fazole kovbojský, které byly teda exkluzivní, byly vynikající, strašně nám to chutnalo. Potom jsme hráli člověče a já jsem začala háčkovat. Začala jsem háčkovat zase něco nového, lépe řečeno, já mám rozdělanou asi 58 věcí, ale moje ségry, mám 3 sestry a z toho 2 sestry mají narozeniny 4 dny po sobě, což je příšerný. A mně se nějak nechce chodit do krámu a vymýšlet něco, tak jsem se rozhodla, že jedné udělám chňapku, já už jsem ji jednou dělala v loni, vám to ukážu zítra, dneska tam nepolezu. A druhé udělám háčkované srdíčko, to mám taky na Instagramu, všude jsem to taky ukazovala, ale taky vám to zase předvedu zítra. Tak a teď se půjdu teda pustit do toho čtení a uvidíme, co máme v plánu zítra. Jo, vlastně já vím, co máme v plánu zítra, ale radši to nebudu říkat, protože když jsem něco podobného řekla včera, tak víte, jak to dopadlo dneska. Úplně nějak jinak. Tak, to bude všechno, mějte se moc hezky a zítra na viděnou. Vítám vás celá nenamalovaná a mluvám se, dneska bude velice přírodní den u dalšího vlogového videa, což znamená u dne 3. předposledního, dneska je sobota. A v podstatě jsem vám chtěla říct jenom to, nebo spíš ukázat jenom to, že tak jak já si vždycky všechno plánuju, tak to většinou nevyjde. Takže je zataženo, což ale na zahrádku bude úplně ideální. Ale chtěla jsem vám ještě ukázat, jak dopadá to moje háčkování, ještě si tady k tomu dopisu s holkama z práce, protože furt řešíme tu knihovnu, jak a tak. Jinak, stávala jsem dneska v 4:30 ráno, úžasný. Nebylo to zcela dobrovolné, protože v 2:30 ráno přišla Bětka ke mně do postele, ona někdy, když má divoké sny, tak to udělá. No jenomže potom už neusnu, takže v 4:30 jsem to vzdala, šla jsem do obýváku a četla jsem si, takže už jsem sem dostala, možná bych to dneska mohla i dočíst toho Melmota, nebo tu Melmot, uvidíme, stále se mi to nelíbí. Nejsem úplně z toho odvařená, ale chtěla jsem vám ukázat, jak pokračuju s tím háčkováním a jak to vlastně má i vypadat. Takže takhle jsem si teď vyhodila háček, no tak super. Tak já doufám, že najdu očko. Pomoc! A tady je. Takže, takhle jsem teď na tom, no pak si to tam zahňoufu. Tady už se vlastně, tohle to je ta zadní strana chňapky. A tady to bude ta přední strana, na které budou ty nopky. A protože si to asi neumíte takhle představit, protože se nedivím, já bych si to tady taky nepředstavila, tak vám ukážu už tu jednu, kterou mám hotovou a kterou používám už přes rok. Tak, tohle je moje chňapka. A je strašně příjemná, hezky se mi do toho vede cokoliv a je právě oboustranná, nebo dvoustranná, takže hezky izoluje. Takže takovouhle chňapku budu dělat pro ségru k narozeninám. A teď si ani nepamatuju, kdy přesně ty narozeniny má. No příští týden někdy. Tak a dneska za chvíli začínáme chystat natáčení pro YouTube kanál Městské knihovny. Nebudu teda háčkovat, ale budeme vytvářet čarodějnice. Protože příští týden jsou i čarodějnice.
tak ať si to můžeme doma nějak hezky vyzdobit. Takže holčičky budou tvořit. Teď zatím jsem jim dala volný režim, lépe řečeno chtěli se koukat na Motomoto, neboli Madagaskar 2. Já si tady něco ještě dodělám v pokoji, trošku poklidím u stelu a tak. No a pak se budeme pustit na to tvoření. Tak zatím se mějte. Ahoj, já se jmenuji Johanka. A já Větuška. Vyrobili jsme si s naší maminkou z městské knihovny Žatec takovéhle čarodejničky. Já jsem si vyrobila takovou figurku čarodejničky. Já jsem si vyrobila papírovou čarodejnici. A teď vám ukážeme, jak na to. Aha. Tak já vás tady vítám na zahrádce, už jsme se konečně sem dohrabali, jsem tady v tomhle tom zálesáckém oblečení. Jsou to teda Honzovy věci, ale přece si nebudu brát tu novou mikinu za 2 litry, že? A chtěla jsem vám ukázat ostružinu, kterou jsme úplně opidlali. Takhle. Dřív byla krásně zarostlá, taková až moc. Tady mi začíná kvíčit, jupí, ale je úplně suchá, takže já ji dneska zaliju, ještě mám nějakou vodu v sudu. A hlavně tady začíná odrážet, takže snad jako v létě budou ostružiny. Tak a dneska budeme opěkat i boštíky, takže já jdu všechno chystat. No, tady je velice poslušný pes. Ano. A vidí ptáčky. A zrovna natáčet proti tady ty hrůze. Tam je kytička, to nevidíš, jak je to Padíčku. Tam hezký. Ano, krásně, vypadá to jak katafalk. Badíček, kde za páníčkom, no to jo. Pojď sem, bade, bade. Poslušný řekni pse. Řekni mu, ať si sedne, Milánku. Pojď sem. Hezky, páníčka poslechne, to je tak jediný. No to je hodný pejsek. To je jak bobinka. Pupičák. Bobinka je doma. Ovocná přesní dávka. Čoholky. Ty bramburky, no tak jasně. Ano, tak bramburky jako by tu nebyly. Tak takhle jenom. Haha, tak fuj, takhle. A pětínek. Co děláš? My dávám tohle. Na tábora, který máme tamhle. Čau, dědo. Natoč dědu, děda. Uděláš hezký táboráček. Badík! Badíku, půjdeš opejkat se? Bude s tebe buštík? Bude prasátko. Bude s tebe mongolské barbecue? Badíku, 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 badíku. Ty posloucháš, jak hodinky posleš. Krade, krade, jde krás ty klacky. Jde krás klacky. Bade. Tak dělá, že nic, dobře. Jde mi vochcat za hrádku určitě. Už tam jde, už tam jde. Už jí tam lézt. Joni, už ti chtěl očůrat hrášek. Kdybyste chtěli vidět, kde je Bětuška, jo? Tak ona má tam svůj koutek. Já říkám, že je to můj romantik. Tam je ta červená tečka, to je Bětuška. A sedí, prosím, na hrobech. Ona tam vždycky sedí, když ji nemůžeme najít. A třeba si tam přemýšlí nebo zpívá. A pod tím jsou hrobečky pejsků. Vrátím se do záběru. Ježišmarja, tady se vrací do záběru tohle střevo. Čau. Čau. Já jdu tam za mojí krásnou zpěvačkou. Sedí na hrobu. Tak to je náš mácha současnosti. Čau, Karle. Čau, Karle. O čem přemýšlíš? O opici. Ano, dobře tedy. Ne, tebe ne. O čem přemýšlíš? Přemýšlím o tom. Opovaž se říct Harry Potter. No, dobře, tak to jo. A jak se tam pohybí všechny díly Harry Potter? Končím zatáčení. Budu mít vlastně dole samou slámu, která bude vypadat jak Harry Potter. Úžasný. Vezmeme si zase. Libový mám. A děda připraví to. Na opejkání. Chleba a rohlík. Bacha, dědo! To jsou já. Patičku. Jo, asi jo, možná. To je moje radost toto. Sice to zaplevilo na radost. Ale moje. Teda jako no, napůl. Kýbl, jo. Ahoj, vítám vás u posledního vlogového dne. Já teď mám za sebou docela dost aktivitu. Uklízela jsem, ale jenom jsem chtěla říct, že včera, co jsme přišli ze zahrady, tak už jsem nenatáčela. Ale stalo se to, že jsem dočetla Melmot, tu knihu, už ji tady ani u sebe nemám, já jsem si ji nechala v obýváku. A musím říct, že to nebyl pro mě dobrý výběr, takže jsem si teď vybrala úplně nějakou jinou knížku, která bude taková trošku životní a vzdělávací. Já vám ji potom hned ukážu. Teď tady tak jako sedím. Jenom jsem chtěla říct, že vlastně teď ještě budeme péct sušenky.
protože se chystáme na výlet, na který vás vezmeme sebou. Jenom vám řeknu takovou perličku, jaký jsem kopyto. Já jsem celou dobu Honzovi tvrdila, ať si najde cestu k Vrchlického stezce, že je to někde u Litvínova. Vrchlického stezka, měla jsem to zafixovaný v hlavě. Chudák Honza hledal a nic nenašel, jenom nějakou cyklistickou stezku, která vede přes Vrchlického ulici, což nebylo ono samozřejmě. A ono se to, prosím vás, jmenovalo Bezručovo údolí. Takže no, ani nemůžu říct, že jsem přepracovaná, ale asi mi hrabe z té karantény už. No takže, budeme dělat teda sušenky, aby jsme měli sebou na cestu. Já teď půjdu na nákup, protože chodíme na nákup jenom jednou týdně, teda jenom já chodím na nákup jednou týdně, aby jsme se tam moc nezdržovali. Udělám velký nákup, k obědu budeme mít ovocní knedlíky se švestkama, ještě zadělám na chleba, který jsem si tady včera rozkvasila, teda kvásek jsem si rozkvasila, ne chleba. No a po obědě se potom budeme chystat do toho Bezručova údolí. Vrchlického tam možná taky potkáme, uvidíme. A pojede s náma i Borůvka tentokrát, protože včera chudinka nemohla jít s náma na zahrádku, protože Badík a protože Borůvka začala hrát. Až jsme měli trošičku smolíka. Tak, a to bude všechno. Zatím, papa, jdu na nákup. Tak tady ty divný kydance, to jsou ty budoucí sušenky, jsou to cookies, jsou strašně dobrý a strašně jednoduchý. A hlavně se vlastně můžou kydnout takhle vošklivě a oni se potom roztečou v té troubě do podoby koleček, no placiček, no něčeho takového. Takže se to tam kydá normálně lžící. A z jedné té várky máte dva takovéhle plechy. Zhruba já mám jeden plech už v troubě. Půjdeme podívat, ono se mi to možná rozteklo. A Borůvka, čau Borůvka. A tady moje Joninka. Čau. Joninka jde vyvenčit Borůvku. Tak a my se mrknem tamhle do trouby. A už to vidíte. No tak teď se mi samozřejmě nepodařilo. Tak to přeju. Takhle jsou. Potom zazvoním, jo? Jo. Půjdu předem. Jo. Takže první kuky jsou hotový, druhý kuky jsou v troubě. Pak mám tady otevřený recept na chleba. Tady to je krytka na můj foťák, to si nevšumejte. Tady mám rozkvašený teda kvásek. Nemám, takže do toho... Promiň, no. Do toho teda dám všechny tady ty ingredience. S tím, že ještě tady jsem si rozmrazila domácí švestky, ta krytka mě rozčiluje. A tady si dělám tvarohové těsto, takže budu dělat tvarohové knedlíky se švestkama. Tak. A jenom tak narychlo, kdybyste si chtěli udělat to těsto, tak je to strašně jednoduchý. Dáte si tři tvarohy, teda aspoň my dáváme ze tří, a na jeden tvaroh tři hrstě polohrubý mouky. Špetku soli, proděláte a máte těsto. Tadá, a pak už to jenom naplníte jakýmkoliv chcete ovocem. My máme třeba švestky a máme rádi i co? Jahody. Borůvky a maliny. Jo, a merunky. Merunky jsou moje oblíbené. Já mám nejradši borůvky. Já merunky. A taky maliny, ty jsou nejlepší. A jahody. A jahody? Jsme říkali, ne? Jo. Jo? No, takže já jdu pokračovat, protože než pojedeme na výlet, tak budu asi úplně zdrchaná, takže jsem si dopala, jak se tam vůbec dotěpu. Tak čau! Ano, Johanka a její mobil. Už jsme konečně v... Jak se to jmenuje? Bezručovo údolí. Bezručovo údolí, ano. Vrchlického stezka. A rozhodli jsme se, že nepůjdeme po hlavní cestě, protože tam je strašně moc cyklistů. Tyho bobina tady dělá bobek. Tak, musela jsem sebrat bobek, takže vám to řeknu znova. Museli jsme odehnout od té cesty, která je ofiko, ta je tamhle, protože tam chodí strašná spousta cyklistů a inlinářů a všech možných. Takže jsme šli takhle jako po tady té menší cestičky do lesa a uvidíme, co a jak. A možná se prý dostaneme nějakou zříceninu, říkal Honzík, ale co já vím, ale on je geodet, ne já. Tak mi něco řekněte. No teď zrovna jdeme na zříceninu, nebo jak se říká. Já jsem jako má říkala zhrouceninu. No, to je maminka spíš. Čekejte, ještě se mrknu, co dělá tatínek. Tatínek dostal k narozeninám od své milované ženy daleko let. Taky přírodní mostíky. Jej. Taková alej v lese. A tamhle fotokoutek. Bětka pozuje. Johanka jde fotit. Bože. To je herečka. Ach tak, pozor. Tak. V rámci solidarity necháme Johanku natočit své video. Tak jo. A ty mě nenáčej. Tak já teda budu pokračovat. Ne, že někam zahučíš. A tamhle točíš zase takový ten krásný mostek, který já mám ráda. Slyšíte jí, mluví za mnou, mluví.
náš model. Čau. Vidíš mě? Svým krásným dalekohledem? Ach je. Asi si v paneláku uděláme most. Tady to já rád. Tady to já rád. Po mostě a prostě. Myslím si, že Johanka se dává na vlogovací tu, jak se to jmenuje, kariéru. To bude mít lepší než já, to je jasné. Tady máme takovou malou mini plážičku. Zkusíme, jestli se pupičuk napije. Pupičuk můj. Ne, dlabe na nás. Maximálně Bětka tam zahučí, jak koukám. Kdo by to byl řekl? Ona je mokrá. Mokrá i studená. Nevím, kdo je Bohumír Pokorný, ale má tu studánku. A tady jdou nějaký dva odvážlivci. Větý půjdem taky? Pojď. Tak ty tady počkáš, jo? A já, jestli si namilu kušnu, tak to budete mít v přímém přenosu. Mami, myslím na to, že to dá šťastný. Myslím na to, že to dá. Mami, tak ti pomůže, Johance to dá. Jo, teď já ti věřím, já na to myslím a pomáhá mi to. Tady Bobíček mi jde naproti. A tady je ta studánka. Pokud není vyschlá. Není, teče tam taková malinkatá chcanda. Jo, má tam hrnečky, super. My máme taky hrnečky, máme vlastní plecháčky, vždycky na dovolenou. Na výlet si bereme. Takže to je hrnečky. Juhuško, uneš, abych udělala záběr? Tady jsou i hrnečky, kdybychom se chtěli napít, ale my máme vlastní. Teda. Je pitná, křišťálová studánka. Ano. A tady ta voda teče až do ohře. Je pitná, Bobičku? Nelekneš nám, teda nelekneš, nechcípneš? Blo! Bobina, blo! Ano. No, to je super, no. Joni, prosím. Tak nakonec to dopadlo tak, že je tam spadlej most a my se musíme přebrodit, že to bude aktivní. Tatínek přenese Bětušku a my s Johankou to teda musíme dát a Borůvka to musí přeplavat. To asi nedá, je to hodně ledový. Dík. Takže tatínek přenese i Johanku potom. Ty váho, a přeneseš i mě? Ne. Ty si rozběhá, ty tu máš dát sama. Já ponesu Bobíka asi. Jo. Došli jsme k mlýnu, jupí. Normálně je to prý restaurace a penzion, teď je to samozřejmě zavřený, ale je tady spoustu turistů. Stejně jako jsme my, že jo? Tak, asi tak. Tady máme Johanku. Aha. Tady máme Bobinku, už zase na slušňáka. Brodění přes vodu jsme přežili. S pár slzičkama, že ano, slečno. Ahoj. A tamhle se řítí největší turista dne. Paní Paddingtonová. Čau. Paní Paddingtonová. Tak tady je náš piknik na lavičce. Máme sebou kukisy. Máme sebou naši vodu. Dvě lahve, ty. A každý máme svůj vlastní plecháček. To takhle vozíme na výlety vždycky. Jsou dobrý? Jo, jsou dobrý. Kukisy jsou dneska poprvé bez cukru. Jenom s datlovým syrupem. A? Jak se ti líbí výlet? Hezký to tu. Hezký to tu. Hezký to bylo nádherný. Nádherný. Tak já se jdu taky najíst. Počkej, já mi ještě něco říct. Řekni. Dokonce tady byl spadlej most, takže jsme se museli brodit. To jsem natočila, tatínka. Jo? Tak potom, co jsme se museli brodit přes řeku, tak jsme se rozhodli, že půjdeme po té cyklostezce na cestu zpátky. Čekaj. No. Tady máme vodu. Tak já bych tímhle chtěla ukončit ten dnešní vlog, ten čtyřdenní vlog, který jsem také točila. Pokud by se vám líbil, tak klidně budeme pokračovat, protože nás to docela bavilo, a když jsme doma, tak jako proč ne. Strávili jsme krásných asi 8 km na cestě po Bezručově údolí, já než si to zapamatuju. Pokud byste skutečně hledali nějaký tip na to, kam se podívat tady někde poblíž, tak strašně moc to doporučujeme. Velice nás to bavilo, bylo to úžasný. Já jsem vlastně teď začala ještě dělat bramboráky, ty potom uděláme, nebo ty si dáme k večeři, pak si sedeme na gauči, nebudeme dělat už vůbec nic, protože jsme docela zmožený. A jenom co jsem chtěla říct takhle na závěr. Tak, nakonec. To video, které jsem vám avizovala úplně na začátku, že jsem ho už určitě viděla, což znamená to nákup
tu nakupování oblečení, férového oblečení, tak to video vydám až po vlogu, protože jsem si ještě během tohoto vlogování koupila další 3 kousky, a už poslední, troufám si říct poslední tohoto roku, a bylo to z Bushmen, takže čekám, až mi to dorazí a potom to ještě dotočím a nějak to tam vcuknu, takže to video bude ještě o něco delší. Tak a teď už to bude skutečně všechno, já jdu obracet bramboráky a zároveň jdu koukat na chleba, který se mi peče. Mějte se moc hezky, uvidíme se tedy brzo u toho videa o oblečení. Už je pozdě večer, nemluví mi to. A tak zase někdy příště prostě. Ahoj.